Tak asi začneme. Takže už to máme. Tak nechceš se třeba představit? Ahoj, já jsem Eliška. Ahoj, já jsem Jana. My jsme ze znické oděvní značky Sutu. Před 2 lety jsme se tady přihlásili do soutěže Můj první milion. Tehdy jsme plánovali, že začneme šít oblečení a hledali jsme způsoby, jak ho šít tak, aby ta výroba byla co nejvíce etická a udržitelná. Takže jsme se zaměřili na výrobu, na výběr materiálu hlavně z lokálních zdrojů. Ten důvod, proč jsme se vlastně přihlásili do soutěže, byl hlavně ten, že už jsme cítili, že bylo dost plánování a že nastal takový čas jako na nějakou realizaci toho samotného plánu. A soutěž Můj první milion si myslím, že nám v tom hodně pomohla a dala nám vlastně takové nakopnutí, jak vlastně to realizovat celé. Už jsme si o tom vlastně nepovídali někde na kávě, ale museli jsme předstoupit před porotu a nahlas říct, co plánujeme a jak toho chceme docílit. Kromě toho jsme vlastně měli ještě možnost setkat se s odborníky nebo s lidmi, kteří se v oblasti podnikání pohybují už docela dlouho a kteří nám vlastně mohli s tím dost poradit a dát nám takové tipy, jak vůbec s podnikáním začít a na co se zaměřit. No a v současné době pořád fungujeme, za co jsme teda rádi a posouváme to dál v tom, jak se více dovídáme o téhle problematice, takže jsme začali třeba mimo jiné nejenom jako zpracovávat materiály z lokálních firem, ale hodně jsme se teďka zaměřili na upcycling a recyklaci obecně. A něco na závěr. Takže pokud možná jste teďka na začátku svého podnikání a ještě jste v tom takový nesmělý a potřebovali byste s tím trochu poradit, tak si myslím, že soutěž Můj první milion je pro vás taková ideální příležitost. Určitě to zkuste, zvlášť pokud si to plánujete v hlavě, tak je dobré to taky slyšet, jak to říkáte nějakému obecenstvu a dostat nějakou zpětnou vazbu. Takže hodně štěstí. Ahoj. Ahoj.